Tak hezký den, dámy a pánové. Já vás vítám na úvodním online setkání pro koordinační skupiny. Jsou to skupiny, které jsou tedy určeny k revizi rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. A všechny vás tady vítám, jak členy těch tvůrčích skupin koordinačních, tak i ty z vás, kteří jste třeba v širší konzultační skupině. Co nás dnes čeká, tak za chvilku předám slovo tady Kamilu Uprovi, jinak mé jméno je Kateřina Lichtenberková. Předám slovo a řekneme si něco na úvod. Potom tady budeme mít pana Jana Jeterského z expertního panelu, který nám řekne ve zkratce nějaké zásadní výstupy, které jsou z hlavních směrů, z dokumentu hlavní směry revize RVPZV. Pak si představíme varianty těch koordinačních skupin a pak budeme věnovat chvíli tomu, jaké jsou role těch jednotlivých skupin, jaké jsou přímo role těch koordinačních skupin. Ukážeme si rámcový harmonogram a vůbec budeme mít ještě takové krátké technické okénko, jak to vlastně budeme dělat. A na závěr bude prostor pro vás, kdy vy nám v průběhu celého setkání můžete posílat své otázky. Na spodní liště v tom Zoomu vidíte sekci Q&A, otázky a odpovědi, kam můžete průběžně psát své dotazy a zároveň uvidíte se dnes i vzájemně své dotazy, takže můžete třeba olejkovat dotaz někoho jiného, pokud byste se chtěli zeptat na to samé, nebo přidat nějaký komentář. A my samozřejmě pak ty dotazy pojedeme od toho, co vás bude nejvíce zajímat, co bude mít nejvíc lajku, to se nám bude řadit nahoru. A pokud bychom některé dotazy nestihli zodpovědět, tak je zodpovíme nějakým způsobem elektronicky po naší akci. Tak já už předám slovo Kamilovi a by vás přivítal a řekl nám něco na úvod. Tak já především také všem přeji dobrý den. Kateřina mě zatím nepustila ke slovu, tak aspoň teď. Já jsem velmi rád, že jsme se tady sešli v tak velkém počtu a velmi si vážím toho, že jste našli odvahu vstoupit s námi do spolupráce na obtížném úkolu, který je před námi. Když jsme v březnu spouštěli otvírání pracovních skupin, tak jsem si říkal, jestli vůbec někdo bude chtít, jestli budeme mít zájem. A dneska je nás dohromady asi 500 v tvůrčích i konzultačních skupinách a pro mě je to úžasná zpráva, protože vidím, že to téma nás zajímá a já bych řekl, že nás přibývá, nás lidí, které zajímá, co budeme připravovat. Nyní bych se trošku zastavil u toho, co je vlastně naším cílem. Jsme tu proto, abychom připravili a upravili rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání. Chceme takový program, který přijme Ministerstvo školství, takový program, který bude prospěšný pro děti ve třídách a určitě takový program, který bude užitečný pro učitele. To je náš úkol, nic víc a nic míň. Častá otázka je, proč se do toho vlastně pouštíme. Jako první nás většinou napadne, že ten stávající rámcový vzdělávací program už je 15 let starý a že by si zasloužilo trošku se na něj podívat, zjistit, jak je na tom, modernizovat jej. To nám ostatně říká i strategie 2030+ a k tomu nás vedou hlavní směry. Já jsem ale přesvědčený o tom, že existuje i jiný hlubší důvod pro to, proč se zamyslet nad naším kurikulem. Svět kolem nás se strašně rychle mění a události posledních 2, možná 3 let nás o tom jenom ubezpečují. Celosvětová pandemie, nyní válka, ceny energií, sucho, které pozorujeme kolem sebe, ale řekl bych i krásné záběry webova teleskopu. Je úžasné, nedávno jsem se na to koukal, jak daleko jsme schopni vidět. Ty změny jsou tak rychlé, že nejsme schopni vidět, co bude za pár let. A to, proč já jsem tady s vámi,
je, zkusme se zamyslet, jestli na tyto rychlé změny, na tu neznámou budoucnost, nejsme schopni ještě lépe připravit naše děti a mladou generaci. Velmi hezky o tom mluví a popisuje celou situaci materiál UNESCO z konce roku 2021, který vyzývá uzavření nových smluv o vzdělávání. A jsou tam takové krásné věci, ze kterých jsme u nás na NPI přišli na takové hodnoty, které se nám zdají smysluplné, jako je sdílená moudrost, uzdravená planeta, podporující technologie nebo důstojný život. To je můj motiv a můj důvod, proč jsem tady s vámi. Samozřejmě každý z vás se na to může koukat různě. Ale já jsem přesvědčený, že všichni víme, že máme zcela mimořádnou příležitost zamyslet se nad tím a připravit dokument, který pomůže mladým lidem být ještě více a lépe připraveni na neznámou budoucnost. Nejsme na to sami. Ve školách je 70 000 učitelů a každý rok do škol nastupuje 100 000 mladých lidí, dětí do prvních stupňů základních škol. Stojí tedy za to společně s nimi přemýšlet a připravit materiál, který svým dosahem bude nejen dokumentem na národní úrovni, ale ovlivní to, co se děje ve třídách. Těším se na spolupráci. Tak, moc děkuji za pěkný úvod a za ten rámec, ke kterému směřujeme. A teď nás čeká blok, kdy předáme slovo zástupci panelu ministerstva školství, panu Janu Jeterskému, a on nám řekne něco o dokumentu hlavní směry revize RVPZV. Dobré odpoledne i ode mě. Já bych chtěl v první řadě poděkovat Kamilovi za to úvodní slovo i kolegyni Lichtenbergové. Sdílím s Kamilem to poděkování za odvahu všech, kteří se pouští do práce na rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání. My v expertním panelu za sebou máme rok práce na toto téma a práce to není jednoduchá, nicméně je to práce tvůrčí a přináší řadu myšlenek a podnětů, které nás nejenom inspirují, ale zároveň nás uvádí mnohem hlouběji do problematiky, o které jsme až doposud přemýšleli. A mým úkolem je stručně představit hlavní směry revize, a přestože si myslím, že řada z vás se s nimi již seznámila, tak samozřejmě vnímám a jsem si vědom toho, že to je dokument, který je poměrně obsáhlý a který s největší pravděpodobností budete muset otevřít opakovaně a znovu, a zvláště při práci na revizi rámcového vzdělávacího programu se znovu a znovu začítat do řádek, které jsme s kolegy napsali. Revize rámcového vzdělávacího programu si před sebe klade poměrně velké cíle, ale je potřeba říci, že do značné míry ty cíle lze naplňovat už se současným rámcovým vzdělávacím programem, který dává poměrně velký prostor pro kreativitu jednotlivých škol a učitelů. Jenom se z nějakého důvodu a pravděpodobně tak, jak se nám objevují všechny ty informace a data z let minulých, z důvodu malé podpory ze strany státu se všechny ty vize a cíle, které před 15 lety nový rámcový vzdělávací program přinesl, nepodařilo naplnit. To mě přivádí na myšlenku, že nebude stačit pouze revidovat rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, ale že bude třeba zaměřit velké úsilí a velkou pozornost na jeho implementaci. To je jen úvodem. A teď ty hlavní směry. Proč vlastně ta potřeba revidovat rámcový vzdělávací program před námi stojí, o tom mluvil Kamil Uber. Je pravda, že svět kolem nás se dynamicky vyvíjí a my se musíme podívat na to, jestli obsah vzdělávání, který je popsán v současném RVP,
této změně a tomuto vývoji odpovídá, jestli to, co učíme děti, je aktuálně pro ně důležité a jestli jsou to věci, které jim pomohou orientovat se nejenom v současném světě, ale i ve světě budoucím, o kterém toho moc nevíme. Nějaké informace a predikce samozřejmě můžeme vytvořit, ale nic zásadně pevného a jasného, co bychom věděli, že za 15 let bude platné, nejsme schopni nyní přesně říci. Je tedy nutné připravovat děti na neustále se proměňující svět, který před ně klade velké výzvy. Rádi bychom revizí rámcového vzdělávacího programu pomohli školám pracovat tak, aby každý žák, bez ohledu na to, z jakého prostředí přichází, měl šanci být úspěšný. Souvisí to s cílem strategie vzdělávací politiky 2030, vyrovnat šance všech dětí. Ale to vyrovnání šancí nespočívá v tom, že se všechny děti budou učit totéž a na stejné úrovni, ale že každý žák dostane adekvátní podporu pro to, aby mohl rozvíjet svůj vzdělávací potenciál, talent, silné stránky a hlavně svůj zájem. A věříme, že to přispěje k tomu, že české děti začnou opět mít rády školu, což v současné chvíli úplně není pravda a ukazuje se to z dat ve srovnání s ostatními státy, tak Česká republika si v tomto ohledu nestojí úplně nejlépe. No a v neposlední řadě je potřeba pomoci učitelům, tak aby tím zadáním pro ně byl skutečně rámcový vzdělávací program a nikoli v přeplněné učebnice. Tím nemyslím, že jsou učebnice něco špatného, v žádném případě, ale je to pomůcka, která má učitelům pomoci a nikoli je svazovat v tom, co reálně ve škole, ve třídě s žáky dělají. Je to pomoc učit kreativně, objevovat, využívat inovativní metody. Jak jsem říkal, chceme pomoci učitelům v plánování jejich výuky, aby jejich práce nespočívala v tom, že hodiny a hodiny tráví sepisováním školního vzdělávacího programu bez jasné vazby na věci, které nakonec ve třídách skutečně realizují. Aby školní vzdělávací program nebyl formální dokument, který škola musí vytvořit, protože je to tak nastaveno, ale ve skutečnosti ho vůbec nepoužívá. Aby to byl dokument, který skutečně bude pomáhat plánovat výuku. Rádi bychom podpořili spolupráci, diskuzi a hledání konsenzu už v procesu revize rámcového vzdělávacího programu. Asi i proto, a hlavně proto, jsou do jednotlivých pracovních skupin i konzultačních skupin přizváni všichni, kteří se na vzdělávání dětí podílejí. Nejenom ti, kteří připravují budoucí učitele, nejen didaktici, nejen odborníci z pedagogických fakult a z fakult připravujících učitele, ale i ředitelé a učitelé z praxe. Aby bylo možné už v procesu tvorby RVP pracovat na tom, že bude skutečně reálně implementován, tedy zaváděn do samotné praxe. Rádi bychom, aby byl zachován ten proces transparentní a otevřený, o čemž si neskromně myslím, že příprava hlavních směrů taková byla. Tedy co se konkrétně chystá a jaké změny bychom chtěli plánovat? Rádi bychom pokračovali ve výuce se zaměřením na rozvoj, budování a rozvoj klíčových kompetencí a základních gramotností. Samozřejmě, že je nutné, o tom jsem mluvil na začátku, podívat se na to, jestli vzdělávací obsah uvnitř RVP je aktuální. Tedy je potřeba ho modernizovat a jedním z hlavních cílů, o kterém jsem také mluvil na začátku, je individualizovat výuku tak, aby bylo možné rozvíjet vzdělávací potenciál každého jednoho žáka bez ohledu na to, z jakých socioekonomických podmínek a prostředí přichází. A v neposlední řadě usnadnit kurikulární práci škol a učitelů
podpořit ní učitele i ředitele. Těmi konkrétními kroky je mimo jiné změna formátu rámcového vzdělávacího programu. Nechtěli bychom, aby to byl znovu několika desítek stránkový PDF dokument nebo vytištěný dokument, ale aby to byl moderní digitální nástroj, se kterým se dá velice jednoduše a efektivně pracovat. Aby to byl nástroj, který bude skutečně sloužit a nikoliv pouze zavazovat. Měl by být postaven tak, aby s ním mohl pracovat nejenom učitel, ale třeba i rodič. Protože se ukazuje, že řada rodičů vůbec netuší, v čem kurikulární práce školy spočívá a co se vlastně ve škole učí a jakým způsobem by se ve škole učit mělo. Přestože se o to zajímají, tak tomu zadání úplně dobře nerozumí. V rámci práce expertního panelu jsme se zamysleli nad klíčovými kompetencemi. Chtěli bychom, aby byly aktualizovány a zpřesněno jejich vymezení, mimo jiné proto, že to je jeden z hlavních cílů vzdělávání, budování a rozvoj klíčových kompetencí. A ten současný stav, který spočívá v tom, že stojí mimo veškeré dění a jsou jenom formální součástí školních vzdělávacích programů, ne vždy, ale ve většině případů, a není pro nás uspokojivý. Chtěli bychom, aby bylo pochopeno, jakým způsobem lze rozvíjet klíčové kompetence, aby se to skutečně dělo. V otázce gramotností, které doposud v RVP ukotveny nebyly, přestože se o nich hovoří na několika místech a přestože v praxi tento termín je poměrně hojně využíván, tak jsme se pokusili vydefinovat dvě skupiny gramotností. Tou první jsou základní gramotnosti, tedy čtenářská, včetně její pisatelské složky a matematická. A tyto základní gramotnosti patří opět k tomu hlavnímu cíli, tedy rozvoj základních gramotností v rámci výuky. A dále umožníme jednotlivým oborům nebo oblastem, vzdělávacím oborům, vzdělávacím oblastem, aby si vytvořili své oblastní nebo oborové gramotnosti, které budou v rámci výuky naplňovány. O modernizaci vzdělávacího obsahu jsem hovořil. Chtěli bychom, aby vzdělávací obsah lépe reagoval na jevy ve světě a ve společnosti. I nadále počítáme s tím, že v RVP zůstanou závazné očekávané výstupy a učivo, které pokud zde bude uvedeno, tak zůstává nepovinné. Bude tedy na škole, jakým učivem jednotlivé očekávané výstupy bude naplňovat. Tím, že budeme nebo plánujeme redukovat vzdělávací obsah, předpokládáme, že vznikne časový prostor pro efektivnější využívání nebo vůbec využívání forem a metod výuky, které právě vedou k rozvoji klíčových kompetencí a základních gramotností žáků. Velkým tématem, které nemá úplně jednoznačné řešení a dělí odbornou veřejnost na dva nesmiřitelné tábory v tomto okamžiku, je rozdělení vzdělávacího obsahu na jádrový a rozvíjející. Část odpůrců tohoto rozdělení uvádí, že se jedná o velké riziko toho, že budou vznikat třídy, ne-li školy, které se budou orientovat pouze na jádrový vzdělávací obsah. My o tomto riziku víme a rádi, nebo ne rádi, plánujeme připravit velkou podporu pro to, aby k tomuto jevu nedocházelo. Na druhou stranu je potřeba znovu zopakovat to, co jsem říkal na začátku, že bychom chtěli orientovat vzdělávání na žáka, na rozvoj, individuální rozvoj jeho vzdělávacího potenciálu. Tedy není možné, že se všechny děti budou učit totéž, tedy to je možné, ale není možné počítat s tím, že všechny děti všechno stejně budou umět. Pokud se nebudeme orientovat na vzdělávací potenciál každého žáka a jeho schopnosti, dovednosti a zájem,
dojde k tomu, k čemu dochází nyní, že zhruba 30% žáků nedosahuje ani základní úrovně základních gramotností. Je tedy potřeba výuku individualizovat tak, aby k tomu individuálnímu rozvoji jednotlivých žáků mohlo docházet. Expertní panel v hlavních směrech zpracoval varianty, včetně popisu rizik, které toto rozdělení přináší, a počítáme s tím, že i nadále bude vedena odborná diskuze, tak aby jsme dospěli pokud možno k nějakému širšímu konsenzu v nastavení a eliminovali veškeré negativní jevy, které by to mohlo přinést. Uzlové body rozděleny do dvou částí, na část autoevaluační a na část ověřování funkčnosti systému. K současnému třetímu, pátému a devátému ročníku, to jsou tedy uzlové body, které jsou platné nyní, přidáváme i sedmý ročník, to proto, abychom mohli včas identifikovat riziková místa nejenom systému, tedy naplňování cílů RVP, ale i uvnitř školy identifikovat, zdali školní vzdělávací program, který škola používá a my chceme, aby ho používala, je funkční a není třeba se zamyslet nad tím, zda nepotřebuje nějakou úpravu. Je to tedy nějaký reflektivní nástroj k naplňování cílů. Průřezová témata rozdělujeme na tři skupiny. Průřezová témata vztažená k žákovi, ke společnosti a ke světu. Vidím, že mě tlačí čas. Nevím, jestli ty zprávy, které mi přichází, jsou informace z režie, abych byl trošičku rychlejší. Rámcový učební plán, to je také téma, které vzbudilo poměrně velký zájem, byť se nejedná o nějakou zásadní změnu. Rámcový učební plán stále bude nabízet nebo uvádět minimální počty hodin pro jednotlivé vzdělávací oblasti. Počítáme s tím, že bychom navýšili počet disponibilních hodin, také mimo jiné tím, že ten minimální počet hodin bude stanoven podle toho jádrového, pokud k tomu dospějeme, jádrového vzdělávacího obsahu. Velké diskuze vzbudil návrh, který přišel z té první veřejné diskuze ještě před psaním hlavních směrů, a to je otázka dalšího cizího jazyka. My v hlavních směrech navrhujeme, a stále to platí, že další cizí jazyk školy budou povinně nabízet a bude na rozhodnutí žáků, zdali si další cizí jazyk zvolí. Sbíráme proto data, chceme zjistit samozřejmě zkušenosti ze zahraničí a znovu se podívat na to, jaké důsledky by tato změna měla v českých školách. Máme data ze Slovenska o tom, že tato změna nepřináší žádný razantní úbytek žáků, kteří se učí další cizí jazyky. Nicméně je to věc, o které opět velmi intenzivně přemýšlíme a účastníme se všech odborných diskuzí. A jak jsem říkal, budeme sbírat data proto, aby než tato změna vstoupí v platnost, jsme měli podchycena veškerá rizika, která tato změna může přinést. Propojení formálního a neformálního vzdělávání je poměrně velké téma, které vydáním hlavních směrů nekončí, ani vydáním rámcového vzdělávacího programu. Je to téma, které na ministerstvu školství intenzivně řešíme v samostatné pracovní skupině a v podstatě se jedná o to, že bychom chtěli eliminovat veškeré bariéry, které brání tomuto propojení, které považujeme za velmi smysluplné a velmi důležité, že tady máme dva vzdělávací systémy, kde žákům je poskytován vzdělávací obsah v rámci formálního vzdělávání a rozvíjeny klíčové kompetence, ale zároveň v neformálním vzdělávání se rozvíjejí velmi podobné nebo stejné kompetence a někdy i gramotnosti, nebo i gramotnosti, a nedochází k tomu propojení ani na straně toho neformálního a už vůbec ne na straně toho formálního vzdělávání. My prostě neumíme ve školách pracovat s tím, co se děti naučí mimo školu. Je to poměrně velká škoda,
protože si myslím, že bychom zvýraznili ten přínos nejenom neformálního vzdělávání, ale vzdělávání vůbec, protože by dětem začalo dávat smysl, že to, co žijí mimo školu, vlastně se odráží i v jejich práci ve škole. Podpora té změny, o té jsem hovořil, že bude velmi důležitá, abychom se nedostali do stejné situace jako před 15 lety, tedy že vznikne revoluční rámcový vzdělávací program, ale v praxi se ty změny moc nepromítnou. Tedy v rámci velkého systémového projektu plánujeme podporu jednotlivých sboroven, tak abychom nejenom pomohli sborovnám v práci napsaní školního vzdělávacího programu, ale také v jeho zavádění do výuky a vyhodnocování a případných úpravách. Jednou z těch dalších podpor by mohly být modelové školní vzdělávací programy, které prosím nebudou povinností pro všechny školy, ale budou modelem, inspirací, které školy mohou, ale také nemusí využít. Opět plánujeme modelové školní vzdělávací programy jako digitální nástroj. Spíše než celý školní modelový školní vzdělávací program bychom chtěli, aby NPI připravilo modelové části jednotlivých nebo modelové části školního vzdělávacího programu, tak aby si školy mohly ty části vybírat a rozhodovat se na základě vnitřní diskuze uvnitř sborovny, která ta část a které nastavení školního vzdělávacího programu je té, které škole přínosné. Co bude následovat? O tom asi budou hovořit kolegové Kamil a Kateřina. Práce vaší pracovní skupiny nebo vašich pracovních skupin, které budou dále tvořit rámcový vzdělávací program. Expertní panel svoji činnost neukončuje. My bychom dále pomocní nejenom jako supervize toho procesu, ale zároveň i jako zdroj informací o tom, jak hlavní směry vznikaly, jak o nich bylo uvažováno a jakým způsobem vznikal onen konsenzus, ke kterému jsme v rámci hlavních směrů dospěli. Tedy budeme připraveni vysvětlit myšlenky, které třeba na první přečtení z hlavních směrů jasné nejsou. A tohle už je struktura pracovních skupin, která mi tam zůstala z poslední prezentace, to už nechám na Kamilovi a na Kateřině. Tak za sebe moc děkuji. Děkujeme panu Janu Jitrskému z expertního panelu Ministerstva školství za představení hlavních směrů. No a my se posuneme... Taky děkuji, Honzo. A my se posuneme postupně programu dál a podíváme se na takové ty praktické věci, tedy co nás teď čeká. Já poprosím režii zase o tu prezentaci zpátky. Tak teď nás čeká, ještě než se vrhneme na ten další program, tak nás čeká představení garantů, jednotlivých garantů těch koordinačních skupin. A já tady vítám tedy své kolegy Renatu Votavovou, Hanku Havlínovou a Václava Bendla, což jsou oni garanti a oni se vám krátce teď všichni představí. Tak já teda poprosím, když to mám v tomhle pořadí, tak asi jako první Renatu Votavovou jako garantku koordinační skupiny pro společné vzdělávání. Dobrý den, dovolte mi, abych se ještě jednou představila. Jmenuji se Renata Votavová a garantuji v NPI ČR téma společného vzdělávání. Jsem moc potěšená, že budu spolupracovat hned s několika pracovními skupinami, které budou téma společného vzdělávání řešit. Těmi mými nejbližšími spolupracovníky bude koordinační skupina pro společné vzdělávání, kde jsou zastoupeni jednak učitelé a ředitelé škol, ale zároveň i lidé z akademické sféry i neziskových organizací. Ale nebudou to jediní externí spolupracovníci za téma společné vzdělávání. Zároveň budeme spolupracovat i s konzultační širší skupinou. Budeme v kontaktu s oponenty a potom i s jednotlivými zástupci společného vzdělávání v pracovních skupinách oborových.
a v pracovních skupinách za jednotlivé oblasti. S tou vlastní prací začínáme stejně jako učitelé ve školách 1. září, takže 1. září se setkáváme se skupinou koordinační a začínáme pracovat. To je za mě všechno a těším se na to, jak budeme moct téma společného vzdělávání propisovat do nového kurikula. Děkuju. Prosím Hanku Havlínovou jako garantku z koordinační skupiny pro 1. stupeň. Dobré odpoledne. Nevím, jestli se podařilo připojení a jemně slyšet a vidět. Kateřina kýve, tak děkuji. Tak moje jméno ji zaznělo. Jak bylo řečeno, tak budu garantovat nebo koordinovat a pomáhat skupině koordinační pro 1. stupeň a zároveň se propojovat s kolegy, kteří náš 1. stupeň, zájmy našich prvostupňových žáků, budou zastupovat v jednotlivých oborových skupinách. Naše práce také začíná 1. září, kdy budeme s tou užší skupinkou mít 1. schůzku a samozřejmě, jak říkala Renata, budeme spolupracovat s dalšími skupinami, tak jak vlastně ta práce bude vyžadovat. To asi v tuhle chvíli stačí. Děkuji. Děkujeme. A posledním garantem je Václav Bendl, garant té skupiny pro 2. stupeň. Dobrý den, děkuji za slovo. Mé jméno je Václav Bendl a působím v Národním pedagogickém institutu jako garant vzdělávací oblasti matematika a byla mi dána důvěra sestavit tým koordinační skupiny pro 2. stupeň. A víceméně my začínáme už o prázdninách 31. srpna, tak na tu práci se těším a doufám, že všechny bude bavit a povede se nám. Tak děkujeme. A my to zarámujeme teď tím schématem, které jste viděli už od pana Jiterského, ale my ho dnes máme ještě v trošku novější upravené podobě, protože na základě nějakých zpětných vazeb od minula jsme ho ještě lehce upravili, aby bylo srozumitelnější. A já možná nechám dnes Kamila, aby to schéma těch pracovních skupin představil. Můžu ti dát slovo? Dneska minulý jsem taky představoval. Jo? Tak jo. Tak jedním z cílů, které máme na tomto setkání, je představit vám vlastně celkově skupiny, které pracují na rámcovém vzdělávacím programu a jejich základní vazby. Takže já bych dneska začal těmi vašimi skupinami, koordinačními. Máme tedy koordinační skupinu pro 1. stupeň, 2. stupeň a pro společné vzdělávání. Základní rolí těch prvních dvou skupin je v podstatě být nejbližším komunikační skupinou pro vytváření globálních témat. Nyní třeba v koncepční skupině připravujeme zadání pro práci jednotlivých oborových pracovních skupin a jakmile dokončíme ten pracovní návrh, tak vás poprosíme, abyste se na něj podívali a řekli nám k němu své připomínky, výhrady, náměty. Takže to je první role. Samozřejmě v podobné pozici jste určitě vůči dalším pracovním skupinám pro klíčové kompetence a průřezová témata. Co je ale hlavní vaše působnost a velmi a nesmírně důležitá je zabezpečit a podporovat jednotlivé oborové týmy, aby jejich práce byla konzistentní, aby pak pro učitele byla čitelná, srozumitelná, aby každá z těch vzdělávacích oblastí nebyla popsaná úplně nějak jinak, aby očekávané výstupy měly podobný charakter, aby výběr jádrového a rozvíjejícího vzdělávacího obsahu byl řešen podobnými principy. Tady v tom vás těžko někdo zastoupí a je to velmi zodpovědná pozice. Také předpokládáme, že
se podíváte na duplicity a to je zase nějaká zpětná vazba, kterou budete poskytovat jednotlivým pracovním skupinám. Koordinační skupina společné vzdělávání, tam už z toho názvu jasně vyplývá, že to jsou právě ti lidé, kteří nám všem budou pomáhat, abychom nezapomínali, že je mezi námi řada lidí a ve školách řada dětí, které mají své specifické obtíže, mohou být závažnější, ale jsou také méně závažné. Jsou tam také mladí lidé, mimořádně nadaní, mimořádně zvídaví, s mimořádným zájmem. Takže chceme, aby ten rámcový vzdělávací program se nakonec promítal do škol tak, že právě dokážeme kompenzovat ve třídách tyto handicapy a dokážeme zajistit, aby nadání handicapem nebylo. Takže to jsou vaše dvě skupiny. Už jsem mluvil o koncepční pracovní skupině. To je ta skupina, která bude zajišťovat, aby celý rámcový vzdělávací program měl jednoho ducha, aby měl vizi a aby se nám podařilo vytvořit konzistentní dokument, dokument srozumitelný a, jak jsem říkal, prospěšný pro žáky a užitečný pro učitele. Pak jsou dvě specifické skupiny pro klíčové kompetence a gramotnosti. Honza Jiterský už tady mluvil o tom, že bude potřeba udělat hodně práce právě při reformulaci klíčových kompetencí, při zpracování vývojových kontinuí, takže to je ta skupina klíčové kompetence a gramotnosti. A samozřejmě velmi otevřená je problematika průřezových témat. V hlavních směrech jsou naznačeny tři linie a tyto tři linie bude potřebné vyplnit užitečným vzdělávacím obsahem. Kdo jste se již seznámil s tím dokumentem, tak vidíte, že se hodně pracuje se zkušeností a prožitkem dětí a takto bychom rádi, aby průřezová témata nadále ve školách byla používána. No a nesmírně důležité skupiny jsou ty skupiny, které budou popisovat vzdělávací obsah. My jim říkáme pracovně oborové, ale samozřejmě jsou se skupiny do jednotlivých vzdělávacích oblastí a právě tyto skupiny budou vytvářet vzdělávací obsah, budou využívat něco z toho, co už dneska je v RVP, ale je pravděpodobné, že budou využívat jiný rámec pro očekávané výstupy. To jsou skupiny, které vstoupí do práce někdy v druhé polovině září a právě pro ně připravujeme nyní první materiál, tak aby mohli začít koordinovaně připravovat své první výstupy. Tak, teď Katko, nevím, jestli jsem na něco zapomněl. Já myslím, že to hlavní bylo řečeno. A můžeme se podívat ještě podrobněji na ten harmonogram v jednotlivých měsících, které jsou před námi. Takže jenom zopakuji, co říkal i Kamil v koncepčních skupinách. Nyní připravujeme upřesněné zadání pro ty oborové skupiny, tak aby mohly začít v září pracovat a připravovat tzv. Koncepty vzdělávacích oblastí, analýzy oborů a pojetí té dané vzdělávací oblasti. Každá z těch koncepčních skupin v tom má nějakou roli. Role koordinační skupin je tady v tu chvíli ta konzultační, připomínkovací, vlastně opřipomínkovat na náš návrh, který vzejde z té koncepční skupiny. Potom se tedy pustí do práce ty vzdělávací oblasti. Na konci září, ono tady je to přes celé září vidět, ale je to spíš až ke konci a od toho října, zejména říjen, listopad, prosinec, budou se tvářet ty koncepty, které projdou i nějakým připomínkováním a ty připomínky se zapracují a finalizují, to bychom měli všechno stihnout do konce roku. A mezi tím budou koncepční a koordinační skupiny připravovat další části své práce, to znamená v koncepčních skupinách budeme řešit další koncepční otázky, které třeba nejsou ještě v hlavních směrech jasné, nebo je potřeba je upřesnit. Klíčové kompetence už začnou pracovat na těch vývojových kontinuích, jednotlivých klíčových kompetencích.
průřezová témata budou pokračovat v konceptu těch průřezových témat, v těch obsazích, které tam mají vlastně v dalším upřesňování toho obsahu, který tam bude. No a koordinační skupiny budou mít tady tu chvíli jednak tu metodickou roli, trošku pomoc těm vzdělávacím oblastem, potom v budoucnu třeba dobře definovat ty očekávané výstupy. No a hlavně budou mít i tu připomínkovací konzultační roli z hlediska těch konceptů vzdělávacích oblastí. Tam bude ta role těch koordinačních skupin velmi důležitá. Po novém roce už pak začnou pracovní skupiny pro vzdělávací oblasti tvořit jednotlivé očekávané výstupy a další texty. Další ten vzdělávací obsah budou popisovat a vlastně všechny skupiny budou pokračovat v tom, čem začaly. A tady potom koordinační skupiny budou mít tu velmi důležitou roli hlídat tu konzistenci, budou se u nich scházet výstupy těch oborových skupin a budete k ním dávat nějakou zpětnou vazbu zase do těch vzdělávacích oblastí a společně budete tvořit tedy finální texty, které budou ve finálním rámcovém vzdělávacím programu. Tak, toliko k harmonogramu a ještě mám tady pro vás jedno takové technické okénko, které se týká zejména vás, kteří jste v těch tvůrčích skupinách. Během teď v průběhu doby, během současnosti, jste a pravděpodobně už dostali výzvu k vyplnění dotazníku pro dohody o provedení práce. S těmi zároveň dostanete jmenovací dekrety do těch skupin. Co bych chtěla velmi zdůraznit tady dnes, tak je to, že každému z vás, kdo jste v tvůrčí skupině, byla vytvořena e-mailová adresa s zaznamenáčem extnpi.cz. Včera jsem rozesílala přístupy všem členům tvůrčích skupin a budeme fungovat zejména přes tyto speciálně vytvořené adresy, protože ty vám umožňují plný vstup do Teamsové skupiny a nemáte tam omezení jako hosté, pokud byste se tam připojovali přes své soukromé nebo jiné pracovní e-maily. Ta Teamsová skupina je trošičku vidět náhled v té pravé části té prezentace, tak máte, každý vždycky vidíte obecný kanál té Teamsové skupiny a pak tu danou skupinu, ve které jste. Tady je vidět téměř celý výčet, protože já vidím všechny skupiny jako manažer projektu, ale vy uvidíte jenom tu svoji a obecný kanál. V obecném kanálu najdete různé dokumenty, podklady, které si můžete pročíst a které jsou určeny pro všechny. Jsou tam podkladové studie, které vznikaly v minulých letech, jsou tam různé strategie, ať národní nebo i zahraniční strategie. Jsou tam samozřejmě hlavní směry v té poslední verzi, takže můžete si všechno projít a pokud budete mít něco, co byste chtěli do těch podkladů přidat, tak aby to viděli všichni členové napříč všemi skupinami, tak je to také možné. Jinak pro sdílení nějakých podkladů určených přímo pro vaši skupinu, pak slouží ten soukromý kanál skupiny a i pro vaši komunikaci v té skupině a tam si sdílíte pracovní materiály, fungujete v nějakých sdílených dokumentech a tak dále a toto si pak už nastavuje garant dané pracovní skupiny, který také svolává schůzky té pracovní skupiny a jak už bylo řečeno od garantů, tak už ty první schůzky jsou naplánované těch tvůrčích skupin. A ještě tady k tomu technickému okénku jedna poznámka, protože jste tady možná i ti, co jste v širší konzultační skupině společného vzdělávání, tak určitě dostanete včas informaci, jakým způsobem se můžete zapojit do té práce. Ta role té širší konzultační skupiny je jednak, může přinášet nějaké podněty, náměty, co by se mělo dále rozpracovat v té tvůrčí skupině a jednak zase má tu konzultační připomínkovací roli, když ta skupina dojde k nějakému výstupu. Tak, snad jsem tady z těch technických věcí na nic důležitého nezapomněla, pokud ano, tak se určitě doptejte. Je pořád otevřená tady sekce Q&A. Zatím tam máme pouze jeden dotaz a protože už pomalu k těm dotazům směřujeme, tak vás poprosím, pokud se vám něco honí hlavou, něco vám není jasné, ať už se chcete doptat něco k hlavním směrům pana Jeterského, nebo se chcete
zeptat nás z hlediska toho procesu dalšího a rolí těch skupin, tak určitě posílejte své dotazy. Zeptám se, Kamila, jestli chce ještě něco doplnit, anebo jestli už se tedy posuneme na tu poslední čas. Pustíme se do těch otázek. Ta první není zrovna jednoduchá, takže Katko, já na ní špatně vidím. Ano, tak první otázka, která přišla, tak ještě na základě prezentace pana Jiterského, tak bylo, tak je, jak dopadla snaha mít jiné v vozovkách ŠVP, například pro školy podle paragrafu 16. Je to od paní Jany Karvajové. Tak jestli je to otázka na mě, tak odpovím, že každá škola přeci může mít jiný a svůj školní vzdělávací program. Jestli to je opomenutí a bylo myšleno RVP, že by měly tyto školy samostatné, tak ne, neplánujeme, že by školy 16, podle paragrafu 16 měly samostatné RVP. Nicméně v rámci revidovaného RVP jsou plánovány některá nastavení, která by pro tyto školy mohla být cíleně ustanovena. Omlouvám se za tu formulační neobratnost. Svůj školní vzdělávací program samozřejmě mít budou a v rámci RVP, které bude součástí RVPZV, budou mít tyto školy nějaká speciální nastavení. Tak. Tak, díky. Tak, potom, já možná bych, mě u toho napadlo, já právě nevím, na co přesně je ten dotaz směřovaný, ale mě ještě napadlo, jestli třeba to nebylo na to, jestli jeden z modelových školních vzdělávacích programů bude třeba věnovaný paragrafovým školám. Nevím, jestli tak je to myšleno, ale za mě, my zatím neuvažujeme o tom, že bychom třídili ty modelové školní vzdělávací programy podle toho, zda děti mají nebo nemají nějaký handicap. My prostě budeme připravovat modelové školní vzdělávací programy spíše členěné podle toho, jak uspořádat vzdělávací obsah, než podle toho, jestli je určený přesně pro děti s tím či oným handicapem, nebo jestli je určený přesně pro nadané, protože se chceme soustředit na to, aby z těch školních vzdělávacích programů bylo patrné, jak je možné vytvořit ve školách prostředí a uspořádat vzdělávací obsah tak, aby různé děti dosahovaly různých výsledků podle toho právě, jaké mají předpoklady, ale abychom přitom zajistili všem dětem, že odejdou s tím základem, s tím jádrem. To je pro nás zásadní. Jo, a tady ještě upřesnění, že šlo o myšlenku takzvaného opt-outu. Aha. Zejména. Tak ta myšlenka zůstává, jestli to můžu doplnit, ta myšlenka zůstává součástí hlavních směrů. I v rámci vnitřního připomínkového řízení k tomu přišlo několik připomínek, hlavně z České školní inspekce. Konečné rozhodnutí, samozřejmě je to návrh, který dávají hlavní směry a zároveň uvádí, že je potřeba o jeho nastavení anebo vůbec zavedení vést ještě odbornou diskuzi. My jsme dostali v rámci připomínek návrh ho úplně vypustit, ten jsme neakceptovali, ale rádi bychom ještě o něm vedli hlubokou odbornou diskuzi, protože to je věc, která si tu diskuzi prostě zaslouží. A ještě je tady jeden k tomu dotaz, jelikož se školy a třídy primárně zaměřené na žáky z SPP budou dále řídit dle RVPZV. Znamená to tedy, že se nepočítá s dalším pokračováním RVP pro základní školy speciální? Rámcový základní školy speciální mají svůj vlastní rámcový vzdělávací program. Je to samostatný obor a proto má tento samostatný rámcový vzdělávací program. A na tom nyní již pracuje
u nás paní Votavová, ale i tým na ministerstvu školství a připravuje se vlastně i způsob, jakým jej upravit. Na jaře k tomu proběhlo šetření právě mezi paragrafovými školami a nyní máme výstupy a dneska jsme o tom mluvili s paní Votavovou. Tyto výstupy budou na kulatém stole zveřejněny a budete seznámeni s tím, pokud budete mít zájem, jak to dopadlo a jaké tedy jsou výstupy pro úpravu příslušného rámcového vzdělávacího programu. To se samozřejmě týká i praktické školy jednoleté a praktické školy dvouleté. Takže je to vzdělávací program a jako teda vzdělávací obor a jako vzdělávací obor má svůj vlastní rámcový vzdělávací program. Mm-hmm. Tak, pane Jitrskyně, chcete k tomu ještě něco doplnit tady k té otázce? Ne, Kamil byl naprosto dostačující. Tak jo, tak budu k dalšímu dotazu. Jenom tady informace pro pana Cíglera, já se potom podívám, že pan Cígler píše, že přístup neobdržel, tak nejsem si jistá, že jste opravdu členem té tvůrčí skupiny, ale pokud ano, tak byste to měl mít v e-mailu a z mého mailu to odešlo. Ale když tak dořešíme individuálně, ale zaujala mě jiná otázka, jsou oponenti také součástí skupiny, tedy na DPP. A já bych v rámci toho nám vrátila to schéma, kde jsme teďka v tom té novější verzi možná lépe popsali tu roli těch oponentů a širší konzultační skupiny. Takže oponenti jsou někde, já to je vnímám tak, že jsou takovým jako předvojem té širší konzultační skupiny a jsou to lidé, kteří dostanou také dohodu o provedení práce, protože od nich budeme chtít konkrétní výstupy. A to v okamžiku, kdy ta daná skupina vytvoří nějaký dílčí výstup, tak budeme chtít od oponenta, aby nám na to napsal písemně určitý posudek nebo nějakou zpětnou vazbu. Takže to je jejich role. Oponenti by nebo nejsou přímo součástí té tvůrčí skupiny, to znamená neúčastní se těch jednání tvůrčí skupiny, protože by nedávalo úplně logiku, že něco tvořím a pak si to sám oponuji. Takže ta jejich role je opravdu ta připomínkovací, konzultační v okamžiku, kdy ta tvůrčí skupina něco vytvoří. Kamile, chceš něco doplnit k tomu? No, jako budou to takový trošku naši drábové. Tak. Takže my tady máme u koordinačních skupin pouze u skupiny pro společné vzdělávání, a to bych možná ještě dovysvětlila, protože určitými oponenty nebo ty konzultanty pro koordinační skupiny pro první a druhý stupeň jsou přímo zástupci, kteří sedí ve vzdělávacích oblastech. Já to jenom ještě zopakuju, ono už to tady dnes zaznělo, ale každá z těch koordinačních skupin má nějaký úzký tvůrčí základ, u prvního stupně je to 6 členů, u druhého stupně 10. A první stupeň pak má speciální zástupce v každé vzdělávací oblasti, potažmo téměř v každém oboru. A to tvoří takovou tu jejich širší skupinu, která bude zajišťovat to, že se to bude přenášet, ta zpětná vazba zase zpátky do těch jednotlivých vzdělávacích oblastí. Velmi podobně zase jsou u společného vzdělávání specialisté na společné vzdělávání v jednotlivých oborových skupinách, respektive vzdělávacích oblastech, a také vlastně tímto způsobem rovnou budeme zajišťovat ten přenos těch informací přímo v těch lidech. A druhý stupeň má tu širší skupinu složenou z garantů jednotlivých oborů nebo minimálně jednotlivých vzdělávacích oblastí. Tak a teď je prostor na překvapení, Katko. Ano. Tak já mám pro vás jedno překvapení. Dnes tady s námi byl pan ředitel Ivo Jupa a už se na vás také velmi těší, takže já ho sem pozvu. Nemáme pro něj teda židli. Mikrofon. Dobrý den. Já jsem tady úplně
úplně vlastně tady nemám být. Já byl celou dobu vzadu s paní náměstkyní, sledujem to tady ještě s týmem od nás a kolega Kamil Uvr říkal, že rozhodně mám vás pozdravit, což jako velmi rád učiním, ale víte, jak je to s těmi zdravicemi, které vlastně nemají co říct. Navíc mě teďko technik říkal, že všechny mikrofony máme v pátém patře. Takže mě bude špatně rozumět a buď bych se musel tisknout k mikrofonu Kamila, což se mi nechce, anebo k mikrofonu Kateřiny, což mi přijde nevhodné. Takže já vás jenom chci jako ubezpečit, že my se teď, zejména příští rok, jako tady té problematice budeme věnovat, řekl bych, že budeme mít jako gravitaci 10G. Že doteďka to bylo tak, že velká část toho byla v expertním panelu a za nás v tom byli namočeni vlastně jenom jako vybraní didaktici, ale vypadá to, že teď se polovina našeho baráku, když to řeknu velmi odborně, kde vlastně jako tam chodí do práce nějakých jako 800 lidí, bude věnovat tady tomu a bude se tomu věnovat. Všech našich baráků. A budeme se vlastně tomu asi věnovat, teďko nechci říct víc, než by nám bylo libo, protože spousta lidí sem přišla právě proto, že ta příležitost měnit rámcové vzdělávací programy je tady, takže právě to jim libo je. Ale jenom vás chci ubezpečit, že my tomu budeme dávat veškerou energii, kterou tady vlastně jako budeme schopni vybrat a díky, že vy tomu taky dáváte tu energii, protože to, že my tady sedíme nebo stojíme a jsme v práci, tak vy sedíte na té druhé straně a přesto, že vlastně jako nikdo z vás si myslím jako není v otroctví tady u nás, tak to prostě jako asi není něco, co považujete za nejlepší jako biznes vašeho života. Je to spíš prostě nějaký jako největší příležitost vlastně části vaší kariéry u některých začátků, některých konce. Je třeba tady ta pánská část konce a ta dámská část začátku, tak to máme takhle rozdělený, tak nám všem budu držet palce. A myslím si, že nejvyšší čas, abych zase odešel jako behind the screen. Protože už jsem toho řekl, až by je dá, vůbec jsem to neplánoval. Tak my se tady zpravidla loučíme takovým pozdravem buďte šikovní, který je takový, jako řekl bych, trochu žoviální, je trošku náš, ale protože budete vlastně teď taky trošku naši, nebo se tady cítím být minimálně v pandě, v takovém trošku domácím prostředí, tak bych se chtěl rozloučit s pozdravem, jako buďme šikovní. Děkujeme, Ivo. Děkujeme. Tak a já se podívám, jestli nám přišly nějaké další otázky. Samozřejmě pokud nebudou otázky, tak skončíme i o něco dříve, než jsme plánovali. Je to jenom na vás, teď je ten prostor opravdu pro vás, abyste se mohli doptat a mohli jsme reagovat na to, co vás trápí a co vás zajímá. Tak znamená to, že oponenti také budou mít nějaký Teams, a budou se moci také domlouvat v této platformě. My stejně tak jako přesné zapojení i té širší skupiny budeme teď dolaďovat a určitě speciálně oponentům a té konzultační skupině se budeme věnovat a všechno vám to upřesníme. Jo, ale předpokládám, že nějaký vstup do Teamsu budete mít také minimálně do toho obecného kanálu by měli mít přístup. I oponenti. My máme, možná mohu říct, že máme vytvořenou určitou procesní skupinu u nás, která je složená z garantů těch jednotlivých pracovních skupin a společně tvoříme opravdu podrobný proces, jak to bude fungovat, jakým způsobem si budeme předávat ty výstupy mezi skupinami, kdo co bude konzultovat, připomínkovat jiné skupině a tak. Takže myslím, že se v tom posouváme a že velmi brzy už to bude i na papíře a nějak sdělitelné dál. Já bych tady asi řekl, že tady ten procesní tým tvoří nějaký koncept, nějaký návrh a samozřejmě pracujeme participativně, takže tenhle návrh chceme nechat v každé té skupině projít připomínkováním, případně doplněním, úpravou, tak, aby fungoval tak, jak to budete v těch jednotlivých skupinách potřebovat a někde, jak to budete cítit. Teď si vytáhl jednu důležitou hodnotu, kterou ctíme v tom procesu a to je právě ta participativnost a stále chceme ctít i tu otevřenost, transparentnost toho procesu
A je to určitá naše inovace v tom procesu, že nechceme, aby si každý to dělal na vlastním písečku, ale abychom opravdu spolupracovali dohromady. Akorát je to poměrně robustní systém a musíme to všechno donastavit tak, abychom se nestratili v tom celém systému. Tak, kdy budou známy výsledky výběrového řízení pro širší konzultační skupiny? Tak k tomu mohu říct, že tam neběží klasické výběrové řízení, že bychom zvali ty přihlášené na nějaké pohovory a podobně. Je to otevřená platforma, ta širší konzultační skupina, může se do ní v podstatě kdokoliv přihlásit. A ty přihlášky jsou otevřené až do konce srpna, do 31. srpna. Pokud bychom naznali, že by bylo potřeba ještě třeba ten termín prodloužit, tak to uděláme, ale myslím, že termín vždycky funguje dobře. A teď v posledních dnech, co jsem koukala, tak docela naskakuje množství lidí, kteří se tam přihlašují. A my zároveň garanti těch jednotlivých pracovních skupin už vědí, koho mají dnes v té širší skupině a postupně to doplňujeme v podstatě na denní bázi až do toho 31. srpna, kdy to uzavřeme a uděláme finální databázi tady těch lidí. Já možná bych jenom těm konzultačním skupinám doplnil, já jsem to říkal minule na tom vystoupení a na koncepční skupině. To jsou lidé, kteří jsou stejně šikovní jako ti, kteří jsou v té tvůrčí skupině, mají určitě úžasné nápady, náměty, zkušenosti, mohou mnohým přispět k té tvůrčí skupině a já hlavně počítám s tím, že až se dostaneme do nějaké brindy, že nám pomůžou svým nápadem se z ní dostat ven. Mm-hmm. Ano, může se stát, že tvůrčí skupina narazí na to, že se nebude schopná třeba shodnout uvnitř a bude muset vytvořit třeba dva návrhy řešení a ty dá té širší konzultační skupině na konzultaci, který ten návrh je třeba lepší. Takže to může být jedna z těch rolí. Tak a já nevidím žádný další dotaz, tak dávám další výzvu. Tak přece jenom tam jeden naskočil. Do jaké míry máme nyní věnovat pozornost úpravám výstupu RVP ZV 2021 v jiných vzdělávacích oblastech, než je informatika? Není vhodné počkat na velkou revizi? Tak teď tomu dotazu asi úplně nerozumím. Právě tu velkou revizi teď spouštím. Já tomu rozumím, taky je to vlastně ve školách. Jo, ve školách. Mm-hmm. No, to samozřejmě víme, že tato možnost je. Určitě se dá počkat, jenomže pokud si to dobře pamatuju a Honza mě možná doplní, tak možnost zahájit podle nového RVP může být od 1. září 2024 a od 1. září 2024 je zase poslední termín pro to, aby bylo vlastně rozběhnutý nebo zahájena výuka podle upraveného rámcového vzdělávacího programu podle vlastně té informatiky z toho minulého roku. A já vidím docela riziko v tom pouštět se v jednom roce do obou těch úprav najednou. Může to být výhoda, ale může to být riziko, záleží na tom, jak je vlastně ten tým na to připravený, že vlastně ty věci, řekněme, udělá najednou. A to najednou znamená otevřít úplně nový vzdělávací obor, respektive předmět ve škole a současně upravit všechny ostatní. Určitě je to možné, dovedu si to představit, ale je důležité, aby ten školní tým byl tady na ten krok připravený. A samozřejmě i tak, jak se tady mluví o té implementační podpoře, tak samozřejmě i takové situace budeme schopni podpořit, byť to bude trošku náročnější na koordinaci u nás.
Honzo, chceš tomu ještě něco říct? Jo, já jim řeknu, že samozřejmě vnímáme, že to není úplně ideální a komfortní pro školy upravovat školní vzdělávací program v takto rychlých sledech za sebou. To vysvětlení, proč proběhla malá revize dříve, než probíhá velká revize, to už padlo mnohokrát. Jenom stručně zopakuji, že tím, jak se odkládala celá velká revize neustále, že hrozilo, že práce odvedené na informatice budou do spuštění velké revize vlastně už zbytečné. Proto se utrhla takzvaná malá revize v rámci informatiky a pokud nastavíme ten systém kurikulární práce, tedy psaní, vyhodnocování a zavádění školního vzdělávacího programu do výuky správně a usnadníme tu kurikulární práci jednotlivým školám, tak bychom měli počítat s tím, že se přece musíme pravidelně dívat na to, jestli náš školní vzdělávací program je sestavený správně a že ho budeme kontinuálně vyhodnocovat a pravděpodobně i upravovat. Takže to, že teď přichází ty dvě, nejprve malá a následně velká změna za sebou, já bych osobně bral jako přípravu na to, že se prostě budeme muset stále zabývat tím, jestli to, co máme napsáno ve školním vzdělávacím programu, skutečně ve třídách děláme a jestli to přináší ten efekt a ten cíl, který jsme si do školního vzdělávacího programu napsali. Vím, že to není příjemné, že jsme všichni jako hodně unavení ze situace, která kolem nás teď je a ty výzvy, které před nás jsou světem kladeny, ať je to válka nebo covid nebo cokoliv jiného, ale asi jiná možnost nebude. A znovu říkám, chceme při velké revizi a při té implementaci zavádění nového RVP a pomoci školám pracovat tak, aby výsledkem bylo, že to nebude víc práce, ale že ta práce bude dávat smysl a bude přinášet konkrétní výsledky. Že to nebude jenom formální nutnost napsat nějaký dokument a někam ho založit. Že tu práci budete a budeme vlastně odvádět s nějakým jasným cílem a to vytvořit si zadání, podle kterého se v jednotlivých školách budeme učit. A poslední věta. Já předpokládám, že ty školy, které velkou revizi budou sledovat a budou se dívat, kterým směrem se vydáváme, co je napsáno v hlavních směrech a budou se dívat na ten proces, který by měl být otevřený a transparentní, takže budou mít nějakou vizi a jasný vhled do toho, které změny se chystají, že ta změna pro ty dané školy nebude tak velká a že dostanou jako tu podporu už cíleně pro to, co budou konkrétně v rámci své práce a úpravy svého ŠVP potřebovat. Že to nebude naprosto neorané pole. Tady ještě jenom doplnění, že pravděpodobně ten dotaz směřoval k tomu, jestli teď tedy není možné upravit jenom informatiku jako takovou a všechny ostatní změny nechat až po velké revizi. Což je určitě možné je. Je to tak? No. Ten upravený rámcový vzdělávací program tam klade nějaké požadavky a jako řekl bych, že to je, asi to nebude úplně v souladu s tím rámcovým vzdělávacím programem. Na druhou stranu přemýšlím, kdo by ten postup zpochybnil. Tak já asi víc k tomu teď nebudu říkat. Tak, tady bylo ještě něco zajímavého v chatu. Od paní Danielkové. Malou revizi vnímám jako možnost získat aspoň nějakou zkušenost a novou informatiku, s novou informatikou a ve velké revizi třeba ještě upravit. To, co hodně čekám, je nový InSpis, který bude uživatelsky příjemnější. Mám naději? Tak, to je otázka na nás, takže... Jak to vidíme s tím digitálním
systémem nebo nástrojem, který má při revizi vzniknout. Co se týče digitálního nástroje, tak v současné době probíhá vlastně analýza, jak by všechny ty funkce, které by měl splňovat, jak na sebe mají navazovat, a zejména analýze toho, jak se to technicky dá zvládnout. V těch úvahách samozřejmě figuruje i InSpice a zatím nepadlo to rozhodnutí, zda je lepší upravovat InSpice nebo zda je vhodnější navázat na software, který nyní provozuje pro RVP Národní pedagogický institut České republiky. Takže o tom přemýšlíme a přemýšlíme, jak to udělat co nejlépe a jak to udělat samozřejmě co nejefektivněji. Mm-hmm. Tak ještě nějaké doplnění, pane Jitrský, chcete něco k tomu? InSpice nebo k digitální? My se jako v hlavních směrech věnujeme tomu, že popisujeme funkce toho digitálního systému a nevymezujeme se vůči žádnému z informačních systémů, který je aktuálně používán. Tedy splní-li ty požadavky, které chceme, aby ten nový systém naplňoval, InSpice, nechť je to InSpice, splní-li to zcela nový digitální nástroj, nechť je to nový digitální nástroj. Co ale zásadně platí je, že nový digitální nástroj pro tvorbu školního vzdělávacího programu bude možnost a podpora jednotlivým školám, nikoliv povinnost tento nástroj používat. To znamená, pokud se školy rozhodnou pracovat v jakémkoliv jiném systému, tak nebude nikdo nutit k tomu, aby tento systém opustili. A zároveň chceme po tom novém digitálním nástroji, který v rámci revize bude vznikat, aby tento nástroj byl propojen se školními informačními systémy, se kterými školy pracují a kde vyplňují třídní knihy a docházky a plánují výuku a realizují hodnocení nebo ověřování výsledků, tak aby tento nový digitální nástroj s těmito systémy byl propojen, aby to vyplňování třídnic bylo jednodušší a provázané s vytvořeným školním vzdělávacím programem v tomto digitálním nástroji. Takže znovu, neříkáme, že tím nástrojem bude nebo nebude InSpice, jenom říkáme, jak ten nástroj má vypadat a jaké funkce má naplnit, a splní-li ho InSpice, nechť je to InSpice. Mm-hmm. Za nás já ještě můžu dodat, že ta minimální propojenost, kdyby některé funkce třeba InSpice nesplňoval, je v tom, že v každém případě počítáme s tím, že datově budou vlastně oba ty systémy propojené, tak aby vlastně Česká školní inspekce měla všechny potřebné zdroje a přístupy, tak aby mohla případně InSpice dál upravovat a snadněji. A tím pádem i školy. Tak, výborně, posuneme se ještě k jednomu tématu. Jednak je tu návrat ještě k tomu opt-outu a dotaz, jestli by nebylo možné vytvořit pracovní skupinu přímo k opt-outu, tak to je asi na pana Jitrského jaký podnět, možná ani na to nemusíte odpovídat, jo, nebo možná jo? Já asi jenom řeknu, pokud budou hlavní směry schváleny s touto kapitolou a s tímto nastavením, tak určitě následně se začneme bavit o tom, že by měla vzniknout skutečně pracovní skupina, a teď nevím, na jaké platformě, jestli na platformě MŠMT, protože to samozřejmě bude přinášet nějaké legislativní změny, a určitě otevřeme prostor pro to, aby v této skupině nebo v této diskuzi byli zapojeni pokud možno aktéři ze všech částí odborného spektra. Mm-hmm. Díky. A pak tady byl tady dotaz, zda bude záznam tady z toho setkání. Ten záznam bude zveřejněný, takže pokud jste se třeba připojili později, neslyšeli jste všechno, budete si to moc doposlechnout zpětně. A pak zda bude někde seznam osob v jednotlivých pracovních skupinách. To je něco, co aktuálně už připravujeme na webové stránky Velké revize ZV. Kde budou vždycky
medailonky daného garanta pracovní skupiny a bude tam seznam těch členů tvůrčích skupin i s nějakou drobnou poznámkou, takovým malým jako profilem, odkud ten člověk je, jestli je to učitel, ředitel, didaktik z vysoké školy a podobně. A určitě tady ty textíky dostanete k autorizaci nebo se budete moci sami vytvořit a má to u nás na starosti Daniela Kramulová. Takže ta by s vámi měla být pak v kontaktu. A věřím tomu, že se nám to podaří dotáhnout už teď v nejbližších dnech minimálně ty koncepční jako dnešní skupiny. Koncepční skupiny už by měly pomalu vyset na webu. Tak jinak tady zase už nic nevidím, jestli jsem něco... A samozřejmě i prezentace budou k dispozici, ty budete mít v Teamsech. Tak. Tak zatím tam nic nevidím, tak dáme ještě chviličku, jestli ještě někdo nemá nějaký dotaz další na nás, něco, co vás trápí. Pokud se vám objeví nějaký další dotaz, až se vám to rozleží v hlavě, tak určitě neváhejte položit ho garantovi vaší pracovní skupiny na setkání, která jsou přichystaná. A nebo případně můžete napsat i mě, pokud by vás trápilo něco koncepčního nebo procesního k celému projektu. Já bych, Katko, to nějak nezatracoval, protože každý, koho ještě napadá nějaký dotaz a bude se chtít něco zeptat, tak jsem přesvědčený o tom, že se neslyšíme a nevidíme naposledy a určitě první téma, až se poprvé sejdete v koordinačních skupinách, tak se bude týkat právě toho, že budete mít hromadu dotazů na různé věci a první rolí toho garanta každé té skupiny bude společně s dalšími lidmi na ty otázky hledat odpověď a na některé bude hledat odpověď společně s vámi. Takže je to zcela přirozené, prožili jsme to i v těch dalších skupinách, které už se rozběhly, takže pokud na něco teď zapomenete a nezeptáte se, z mého pohledu se nic dramatického nestane. A tak, vypadá to, že tedy už dotazy nejsou, tak já jsem možná překliknu, možná ne tu prezentaci, teď mi to tlačítko nefunguje. Tak já mezi tím... Chtěla jsem a jenom dojít nakonec a poděkovat vám za pozornost a říci, že se moc těšíme na spolupráci s vámi. Já bych taky se k tomu poděkování rád připojil a ještě bych jednou chtěl zdůraznit to, co už jsem tady říkal, že ta tvůrčí skupina nikdy nepracuje sama, respektive já bych byl rád, aby nepracovala sama a aby uvažovala o tom, že jsou tady další lidé v koncepčních skupinách a v dalších skupinách, jsou tady lidé v konzultačních skupinách a zejména chceme opravdu ty dílčí výstupy zveřejňovat, zpřístupňovat dalším lidem různými formami, workshopy, kulatými stoly, připomínkovým řízením, tak aby ty informace o tom, jak se vyvíjí ta práce v nějakých logických celcích, aby nebyla venku až ve chvíli, kdy bude to velké připomínkové řízení, ale aby už ty první dílčí, ale nějakým způsobem ucelené výstupy byly zveřejňovány ven. Takže v tomhle chceme určitě pokračovat v té praxi, kterou tady hlavní směry začaly. Takže já se znovu musím říct, velmi těším na to, že budeme společně pracovat na tom velkém díle a znovu bych chtěl připomenout, že z mého pohledu, a doufám, že i vy to tak vnímáte, je to naprosto mimořádná příležitost, jak se zamyslet nad tím, co dáváme mladým lidem a dětem ve škole, konkrétně v základní. Děkuji vám a mějte se hezky. A loučíme se i samozřejmě s panem Janem Jiterským za expertní panel. Moc děkuji za pozvání, bylo to velmi milé a těším se na spolupráci.
A děkujeme také garantům koordinačních skupin Renáti Votavové, Hance Havlínové a Václavu Bendlovi za to, že tu s námi byli a měli jste možnost vidět. Mějte krásný zbytek dne a těšíme se zase někdy příště. Na shledanou.